Ivančice je město na jižní Moravě 20 km jihozápadně od Brna. Při soutoku tří řek Jihlavy, Oslavy a Rokytné. Čítá asi 9400 obyvatel. Na východu jeho katastru se nachází i zbytky slavného Ivančického viaduktu. Ivančice byly založeny počátkem 13. století, svého vrcholu dosáhly v 16. století, kdy zde sídlili češkobračtí biskupové a pracovali zde v tajné tiskárně. Po roce 1848 se Ivančice staly centrem hospodářství a života celého okolí. Radnice Dům pánů z Lipé je renesanční palác postavený na gotických základech původní tvrze. Farní chrám na Nebevzetí Panny Marie je gotická stavba pocházející ze 14. a 15. století. Palackého náměstí bylo vyhlášeno městskou památkovou rezervací. Románský kostel svatého Petra a Pavla byl postaven kolem roku 1160. Poutní kaple svatého Jakuba byla postavena v roku 1481, vede k ní křížová cesta z 19. století. Židovský hřbitov patří k nejstarším v České republice, je zde 1500 zachovaných náhrobků. Viadukt přes řeku Jihlavu byl postaven v roce 1870 pro železniční trať Brno-Vídeň, je vysoký 42 metrů a 360 metrů dlouhý. Slavní rodáci a významné osobnosti. K nejslavnějším se řadí Vladimír Menšík, významný český herec, který se zde narodil. K další je Jan Blahoslav, Karel starší ze Žerotína, Guido Adler, Alfons Mucha, Beneš Metod Kulda, Hugo Výsegal, Jan Procházka, Jakub Svoboda a Václav Novotný.